добрались, товарищ полковник. Что это за шум? Слышите? Какого черта? Круг, быстро! Все в порядке. Демоны их рассеяли. Надо прорваться к башне. Это наш шанс. За мной, Артем! Не останавливайся ни на секунду! Слева! Они слева! Теперь справа! Нам нужно убираться отсюда. Садируемся. Vítám vás u další části metra. Konečně se taky můžu dostat ke slovu. A teď jsme se vlastně dostali do té začáteční mise, která vlastně pokračuje dál. Takže jsme vlastně začínali hru. Můj kaku nevidimoje. Ty na vkus tvoj ne očin. Šílený nedostatek munice. Minule jsme aktivovali ty rakety D6. Třeba bych najít munici, tyjo.
Zase Méďa. Je tady něco? Ne. A něco by tady mohlo být. Minule jsme aktivovali tu raketovou základnu. A teď to jdeme odpálit. Máme ovládací zařízení, musíme chytit nějaký signál. Co to? Tak asi jedem, no. Мыслишка. Давай-ка забирайся на крышу лифта. Попробуем отцепить противовес лифта. Давай, давай, упырья жало, давай! Вуаля! Мне говорили, пойдешь в армию, будет весело. Ну, мистер Бри. Крепче, будет трясти. To je docela dost ostrý. Že to byl nápad. Asi nejsnažší způsob, jak se dostat nahoru, co? Co? Ty vole. Uj. Jako bych to živě cítil na sám na sobě. Fantastický? To nevím. Ульман, как слышите? Мы на башне. Цель скрыта за облаками. Мы поднимаемся, прием. Ладно, Артём. Нам теперь нужно тебя каким-то образом сюда поднять. Добра. Прячься! Два. Видишь? Ноп! Я не мам набоя! Что делаешь? Я не мам набоя! Já nemám ani jeden náboj, tyvo, ani jeden. Myslím, že tady mám filtry, tyvo. Chci po nich buháze filtry, to je jasný. Už jde zas, ty vole. No a kde je, vole? Ty vole, tak to fakt... Jako bez těch nábojů to prostě nepůjde, tyvo, se budu muset nějaký načítovat zřejmě. Ульман, как слышите? Мы на башне. Цель скрыта за облаками. Мы поднимаемся, прием. Ладно, Артём. Нам теперь нужно тебя каким-то образом сюда поднять. Ты уж это заслал, ты дрянь. Подыхай, тварь. Иди, Артём, беги. Дрей, вон, дрей. Там се не да никам гнут? Ульман, to jako obvykle hraju za sebe. Zbereme filtry. Tyvo, filtrů tady je, ty vole. Nevěřitelný množství. Už zase letí, ty vole. Schovej se, vole. Vedle. No tak, leď pryč, leď pryč. Hodný. Ano, uletěla! Leď pryč. Najdi způsob sudá zabrát. Uá, ty vole, já se leknu znova, ty vole. To není možný se mnou. Kde je, ty vole? Tady je pryč? Asi jo. Ale kam tady? Co tady, kam tady? Zas přiletí. Tyjo, tudy. Ach bože, se mnou je to fakt marný. Pět lékárníček aspoň. Jo, dík. Kam teď, ty vole? Já jsem ho chvíli dál. Mám
Čeno. Nemám zas ani jeden náboj, mám možná, kdybych přepnul na ty zlatý, jo, ale... Zamčeno. Kudy? Kudy, tudy, tudy? Ty vole, kudy? Nevím. Zadní, osторожně! Mizera. No je to hezky nadizajnovaný to, jo, ale... Tam rádem je lestnice, davaj navrch! Jo, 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 vylez. Schody. Zavřeno. Молодцом! Ульман, как слышите? Отбили нападение демонов. Продолжаем подъем. Ай. На связи, Мельник, Мельник. Стреляй, Артём! Артём, Мельник, Мельник. Ну, чем ты, мой? Ty vole. Prej střílej. A čím asi ty vole? Já si budu muset najít to, střílet ty. A nebo prostě to, ubodat. Ty jo, to je docela... Znova. Nemám nic, ani jeden náboj. Zkusíme ho ubodat. Ej ho! Střílej, Artём! Artём, Mělník, Artём! Střílej ho, já ho uborám. Na, to nepůjde. Uvládání, klávesnice, zbraně. Jak se přepíná ta munice, tyjo? Zbraně raz, dva, tři, střelba. Pravý tlačítko. Pomocná zbraň. Tyjo, že bych tam hodil granát, ale ty vado, to zabiju i toho. Inventář. Pohyb. Poslední záchytný. Mazec. Ani nevím, jak se přepíná. Hledá, že bychom dali. Teď tam dáme tu lepší munici teda, no. Ty vole, my máme 637 nábojů. Prej, nemáme náboje, ty jo, 600. Ulman, jak slyšíte? To je platidlo, no. Ty jak hoří, ne? Střílej, Artём! Artём, Mělník, prijom! Mrtvej. Tady hoří, to je nějaká zápalná munice, ty jo. Co ti je? Stávej, jdeme, pojď. Вот чёрт. Ульман, как слышите? Меня ранили. Будете на связи с Артёмом. Приём. Вас понял, полковник. Приём. Лазерное наведение нам тут не поможет, Артём. Облака слишком густые. Придётся тебе забраться наверх. Чем выше, тем лучше. И установить систему наведения там. Давай, парень. Теперь все в твоих руках. Файн. Куды? Оси туды. Уж се можем аспон бранит. Нево травите с фильтрама. Все это будет туды, ты. Do výtahu. Tam to nejde. Vyměníme si filtr a... A nic. Tyjo, tady se to nějak kinkla. To kudy? Tyjo, že běž tamhle dolů? Baru. Ty vado. Jako nejsem si úplně jistý, možná tak z nejhoršího spadnu, no. Ale... A hra mě to tak nějak jakože nepustila tam. Tak jo.
Ale jo, to dáme. Někudy to musí jít, tak přeci. Ano, filtr. Tyjo, tudy nahoru. Dívá se, já jsem fakt extra slepec poslední dobu a si u toho monitoru sedím moc blízko, nebo nevím, tyjo. Měníme ten filtr. Třeba nebude čas měnit. Co je tady? Tady je nic, tam se nedá jít. Tady je nic. Moskva. Tady dolů, tam jsme ale přišli, ne? Můžu skočit na ten žebřík. Dobře, Arťo. Co to je? Rychle mačkej, Ty vole. Dobře, Arťo. Ty vole. No. Co prdele? Tolik smrtí, ty. Ani nemusel být nepřátelé. Takže jo. Jo jo, vyměníme. Tak. Šikovnej. Ta byla viditelně povolená, ty. Toho stresu. Mazec. Možná už budem moc se dostat někam do dveří. Filtry, všude filtry. Mně asi chtěli, aby člověk na konci měl jenom tu zlatou munici vlastně. Jsme tudy. Tak to nevím, jestli tady potom by člověk mohl chodit, jo. Skra. Teď. Ráďa to vymyslí. Pelichaná kotičanda ví jak na to. Že jsem to jednou hrál přeci. Ano? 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 Ne. Ty vole. Musím nějak vyskočit nahoru, ne? Nebo... Co jsem teda z toho jelen? Zase něco nevidím. Kdy vám jsme přišli vůbec? To je něco možná tady. Ty vole, schody nahoru, já to nevidím. Tyjo. Ty už je fakt se mnou špatný. On zdejší. On nesl smrt. Artyom, to Ulman, prijem. On přišel istřebit nás. Artyom, prijem, slyšíte? Příšera. Dramatický otvírání dveří. Vždycky tak prudce otevře, že kdyby tam bylo cokoliv, tak... Kdyby tam byl ten méďák, se prostě leknu. Arťo. Mrtvej civilista. Poznámky. Jdeme výš a výš. Hore. Musím všecko proskoumat. Arťo. To byl hlas ty vyšší entity. Ano. Asi dovnitř. Okay. Skok. No. Arťo. Mačka. Má vysokou schopnost přežití. To je to nějak kinkla. Kam teď? Dejte mi filtr. 22 minut. Nějaká rada?
zkusit přeskočit tamhle, ne? Žebřík. Zastavte ho. Uništožte ho. Tady nikdo není, kámo, aby mě zastavil. Zatím. A doufám, že to tak taky zůstane. Jsme nahoře. Víš, už to asi nepůjde. To je mazec, tohle. Nějak blbě. My uničtožíme jeho. Ty vado. Co to? Nějaká past? Já nevím, co tady mám. To jsou taky dveře. Dveře. To tam je. Kurva, nech mě, vole. Nemůžeš dovolit. No, tak to jsem asi. Spadne dolů. Ty vole. Tuhle část tak nějak nechápu, ale. Musím projít nějakýma těma dveřma. Arťo, stávej, musíme dělat. Musíme to dodělat. Kam teď? Zdávaj se. To nebude. Ty vole, už jde zas po mě. Ty vole, běhej. To nějak naklonilo. Jsou v reality tohle. Teď běhám dokola. Zkusím běžet obráceně. Nesmí se ke mně přiblížit, ale nevím taky zároveň. Nebo jsem zase slepej, což... Takový bludiště tady. To tady je další. Arťa to asi dokáže. Drž se. A. Smejt. To jsem asi nevymyslel dobře. No, pokračujem dál. Jsem tady koukal na nějaký SMSky. A teď jsem spadnul do lůže. Arťo. No! Ty vole, ono mě to tam úplně vcucávalo. Arťo. Přistavte mi další krajinu. Ale můžete dovolit. Já vám to dovoluju. Arťo, a vzdáte, jo? Ten už toho přežil. Jo, slepá chodba.
jdu rovně. Nic. Zpátky. Ups. Ty vole, on to dal nějak jakože. Už jako ani nevypadalo, že by tam mohl doskočit. To je zajímavá minihra tohle. Máme safe. Se zdá být dobrý znamení, že jdu dobře. Nějaký vnitřní boj, sakra, to je co? Vrahov nade istřeblat. To by musel zabít. On přišel istřebit nás. Možná, že tohle je nějaký rozhodnutí, když se to chová nepřátelsky, což. Což on se nechová nepřátelsky, nebo jak to mám říct? Můžu se rozhodnout asi... Já nevím. Si myslím, že by byl asi konec hry tím způsobem. Že bychom to nezničili, ale. Захват цели завершен. Артём, вылетело! Принимайте посылку. Ты бро, у него строй. Rakety letí z té základny D6, z toho raketového sila, kde jsme byli minule, už vzlítávají. Já jsme naváděli na to její hnízdo. Какой-то мудрец сказал: «Тот, кто воюет из любви к своим близким, повергнет врагов своих. Я вступил в эту войну ради моих родных и ради моих друзей. Я защищал свой единственный дом, метро. И мы победили». Zřejmě konec hry. Ano, credits, titulky. Takže jsme to zvládli, paráda. Co říci ke hře? Je to starý, dobrý, známý metro. V novém hávu. Tím, že je v novém hávu a tím, že tam ubylo toho světla, teda ubylo té tmy, tak je poněkud jednodušší. To původní metro bylo. To jste prakticky viděl díky baterce, no. O to bylo takový víc atmosféričtější a i co se týká toho, tak obtížnější, ale tohle to je prostě metro je metro, ten celý ten ta myšlenka toho metra, toho tyka, nevím jak se jmenuje, Glukovského, je dobrá a může být ten spisovatel jenom rád, že to dokázali takhle převíst tu knihu do hry. Málo kdy se to povede. A tady prostě ta hra kopíruje takřka skoro, některé pasáže tam nejsou, skoro všechno z těch, z té knihy, no. Co se týká dalších věcí, tak je to moje první Let's Play série, protože jsem si vybral Metro, co jsem říkal,
Jednak jsem si to chtěl samozřejmě taky zahrát, že v novém hávu, a za druhý je to takový jakoby jednodušší na poprvé nepouštět se na nějakých velkých projektů, velkých her, kde se snadno člověk může ztratit a podobně. Vyzkoušel jsem si, já nevím, nastavení mikrofonu, různý rendery, jak to všechno dá dohromady, trošku hlasitost zpracovat s programem a podobně. No, naučil jsem se toho hodně, určitě asi se vrátím z 1080p na 4720 rozlišení, protože na těch 1080 mám tam, když to vyrenderuju, mám tam prostě moc slabý soubory. Ty soubory, to video by muselo být, aby ta kvalita byla zachována. Mně se zdá, že v těch 1080 v té nejvyšší kvalitě je to takový hodně kostičkovaný, ještě spíš horší obraz než těch 720. A je to asi způsobený tím, že ten vstupní soubor nahrávání by musel být někde okolo 5 až 10 giga. Načež samozřejmě na upload nemám internet, nebo nemám ho tak rychlý, to bych uploadoval někde půl dne jedno video. A co se týká pak dalšího uchovávání videa, tak video, co má 10 giga, jako prostě to bych za chvíli měl plný hard všech možných nemožných videí. Když to takhle se snažím půlhodinový video nacpat do 1 giga, což je tak přijatelný. Na těch 1080 to nestačí a na těch 720. Tohleto video udělám 720, takže pak budu přesně vědět, jak na čem jsem a podobně. No. Naučil jsem se tak nějak nastavovat ten bitrate, a, což znamená kvalitu videa. Rozhodně mě ta série bavila, párkrát jsem se málem pochcal. To je jasný, prostě já nemám rád lekací hry, ale tady ta hra není zase až tak lekavá. A navíc původní Metro bylo ještě jakoby v lečems i horší. Tady aspoň člověk viděl, jo. Ale prostě ty lekací scény tady jsou a spíš nemám to, nemám moc rád, jakoby nemůžu hrát hry typu Amnesia nebo Outlast nebo podobný, to ani náhodou, tyjo. To bych asi si nezachoval zdravý rozum, pravděpodobně. Ale tohle to je jednak příběhová hra, jo, procházíte tím metrem. Samozřejmě mám i v Redux verzi další pokračování, že jo, Last Light, poslední světlo, poslední naděje, dalo by se říct. A nevím, jestli momentálně, jestli ho budu hrát, protože chtěl bych se pustit do Zaklínače datadisku a nahrát ten datadisk. No, to bude pro příští týden, od pondělka, moje hlavní hra prostě. No. Ten datadisk by se měl dát sfouknout za 15 hodin, takže asi tak. To by bylo asi všechno, tady asi nevím, jestli mám nechat doběhnout ty titulky, když tak je nechám donahrát, a myslím si, že si to autoři určitě zaslouží, už stejně myslím, že za chvíli bude konec, a kdo ví, co bude na konci, že jo, to vždycky po titulkách bývá nějaký třeba krátký videjko, nebo uvidíme, třeba taky ne, no. Tak asi ne. Takže tím bych se s váma rozloučil z Metra 2033. Užívejte života, mějte se dobře. Čau.